V sobotu 20. července započala slavnostní schůze spolku Vltava-Ndavle ke svému 120. výročí založení poctou zemřelým členům. Vltava-Ndavle a oslavili jeho 120. trvání činnosti. Jsme rádi, že s námi jsou zde a srdečně vítám spolky Vltava-Praha s předsedou, se omlouvá, Václav Hodr. Štěchovice bratr předseda Zikán a zastupuje místopředseda Novotný. Tak. Vltavan Purkarec s předsedou Janem Pešlem. Dělnickou besedu Havlíček z Řevnic. Dál bych chtěl mezi námi přivítat i davelské a sloupecké hasiče a tělovýchovnou jednotu Slavoj-Davle. Tak blahopřeju ti. Už jsi taky starý. Na programu schůze bylo i ocenění zasloužilých členů Vltavanu. No to. Tak děkuji. No a ještě tak řekni, jo. Že jsem jí poslal. Já jí to předám. Já jí to předám. Po ukončení schůze se zúčastnění formovali k slavnostnímu průvodu obcí. Vážená eminence, vážená paní poslankyně, bratři a sestry, vážení hosté. Zúčastněným promluvil starosta městyse magistr Jiří Prokupka. Nápad vysekat relief v znaku obce do kamene vzešel od kameníka Martina Pauloviče z Měchenic. Tady představím pána. Kámen je z kamenolomu Javorka. Z Lázní Bělohrad. Kámen zaplatila firma řeznictví a uzenářství u Dolejších. Kámen dovezl Albín Polda. A relief do kamene vysekal již zmíněný Martin Pavlovič. Na usazení kamene se podíleli Albín Polda, František Šedivý, Josef Bílek, Jiří Prokůpek, Jiří Boudník, Antonín Krištůfek a Martin Pavlovič. Myslím, že se Martinovi dílo velmi podařilo. Relief představuje useklou hlavu Jana Křtitele na podnose v záři slunce. Jen pro připomínku, náš znak je historický a váže se k bývalému klášteru
na ostrově, kterému byl zasvěcen. Nyní předávám slovo jeho eminenci. Děkuji. Vážení členové spolku Vltavan, sestry a bratři, ta hlava svatého Jana Křtitele nám připomíná smrt Jana Křtitele a tu slavnou scénu, kterou znáte, kdy Salome při krásném tanci dostane příslib, že si může požádat o cokoliv. Její matka řekne hlavu Jana Křtitele. Co vlastně říct zde vám, kteří jste dali Vltavě smysl a náplň? Řeky, to jsou ty dálnice, řeky spojují, řeky také zásobují nás vším potřebným, především v minulosti. A Vltava je tou řekou, která vlastně si získala srdce celé naší země, ale také i vorazy, kteří právě pluli po ní, ukazovali a připomínali lidem její význam. Vltava zůstává doma. Možná, že někdo řekne, to znamená, že to jsme my, ty zápecníci. Někdo možná řekne, to jsou ti xenofobové, kteří nedovedou hledět dál. Ne, tomu tak není. Vltava tvoří naši dějiny. U Vltavy v jejím povodí se narodily všechny historické postavy naší země. Od svatého Václava, který začíná naši historii, ale také i můžeme vzpomenout jeho babičku, svatou Ludmilu z Mělníka, který tam, kde se Vltava setkává s Labem, tam Vltava daruje svoji vodu, aby doplula až obřeží Atlantiku do Severního moře. A to nám ukazuje, že člověk i náš národ mohl být užitečný právě proto, že znal a věděl o svých kořenech, o své minulosti, o svých přednostech i nedostatcích. Pan Vratislav Kříž, solista Národního divadla, pozdravil Vltavany Vltavou. U Praze falí se řeka, já bych se zeptal jí tolikrát, co na mě ve světě čeká. Nikdy se ničeho neleknu, třeba že jsem v světě sám. Na břehu pod skalou pokleknu, budu se pokorně ptát. Vltavo, Vltavo, voděnko hluboká, pověz mi, co bude do dne a do roka. Pověz mi, co voda přinese. Pověz mi, co voda odnese. Vltavané vzdali úctu padlým první světové války. Vzdáním úcty skončil oficiální program.
zábavu tady u nás na tom a poslednou si až hudbu. Rozchod! Budeš na videu, jak se přišli. Neviděla jsi Edu Fonsu? Edu! Pane doktore, 120 let Vltavanu. Jaká je budoucnost? No, tak 120 let je hezká řádka let. Jsme rádi, že jsme spolek udrželi a že spolek žije. Máme 230 členů a snažíme se získávat mladé členy. Celku se nám to daří, protože máme dobrou spolupráci s sportovcema Davle, s hasičema Davle Sloup. Takže překročej leta u jednoho klubu, u sportovců, tak přejde k Vltavanu. Takže na té vesnici se doplňujeme a jsme rádi, že to tak chodí. Takže dalších 120 let? No, já u toho nebudu, ale spolku Vltavan to přeju. Eminence, vy jste přerušil dovolenou kvůli výročí Vltavanu. Pro boha, proč? A tak jeden důvod je celku zajímý, protože 120 let je jednou za 120 let, 130 let už asi nedožiju nebo určitě nebudu pořadu. A pak poznal jsem ve Vltavanu sadu opravdu hodný a velmi přátelských lidí. A tak jsem si řekl, taký ten den dovolené musím obětovat, abych jim udělal radost, ale musím si říct, že jsem udělal i radost sám sobě. Takže ono to je obou strany. Co nutí poslance v tomto horku jít na výročí 120 let Vltavanu? Mě jako poslankyni nenutí nic, ale chci být s lidmi, kteří udržují tradice. Chci s nima prožívat tu obrovskou radost, že postavili vory, vory připlují sem do Davle a chci s nimi sdílet to jejich nadšení pro krásnou věc a to jejich společenství a jsem mezi nimi moc ráda. Vltavanům vzdala čest i proplouvající Vltava.